to tady, vážení diváci, zombie apokalypsa nastala, no je to příšerný, celý svět je úplně na ruby. No ale ještě samozřejmě pro vás jsme si připravili, jsme vyspovídali tady nějaké lidi o tom, jaký měli život před touhle nešťastnou událostí a jako vlastně, co bude jejich další teďka, co budou další jejich priority, co budou dál dělat v případě té zombie apokalypsy. No, podívejte se sami.